ještě jeden zbývá, aby to... Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme hru Vault of Tranks. Neboli Tanks. Lidi, a dneska a máme tady novou verzi. A dneska jsem si právě koupil tank, který je KV1. Dlouho jste mi psali, že tuhle hru si mám zahrát. Hraju ji snad asi dva týdny hraju. A mě napadlo ji natočit. Lidi, a ještě to jsem já rádi, když tak, kdyby vás ty něco rušilo, tak to jsem já, protože já si tady hraju Among Us a ještě se budu přikoukat na YouTube, takže omlouvám se. Jo, to asi nevšimete ten můj kámoš. A kámo nějak nám to zlobí, dobrý. Vidím, koukej na tu kočku. Rádi, koukej. Na toho chlápka, koukej. Keď jsme se fakt viděli. Už jim to skytli. Tak, můžeme jít na to? Myslím. Máme tady nějaký tanky teda. Kamufláž. Tam nějakou jinou barvu možná. To má všechno. Já musím utíkat. Ty mě to nejde. Tak, to bych si dal asi za tank. Já si dám tady KV1. Mám takovouhle barvu krásnou. Tak já si dám teda KV1 a můžeme jít do bitvy. Kolik mi to teda bude asi trvat? Dobrý, tak. Tak, můžeme jít na to. Tak to by jsem se bál, kámo. Já tohle to stopnu, protože možná to bude na dlouho. Dobrý lidi, už jsem to spustil a můžeme jít teda na to. Tak a jdem na to. Ještě zatím nikoho nevidím. A tamhle nám někdo obsazuje základ. No, nevím, proč jsem nestřelil. Tamhle je nějaký tank, jo. Tak s tím si to teď vyřídíme. Jsme tady dva KV1. Proti jedný KV1. Takže myslím, že tenhle souboj je úplně jasný. A tady vyslu SOS, pomoc. Radě, když tak to máš pěti. Jo, děkuji. Tamhle ho střelíme. Malinko jsme mu ubrali, ale není to nic moc. Trochu popojedem. Tak. Mu rozbiju pás teď. A nevím, jestli se mi to podaří. Já v téhle hře popravdě nejsem moc dobrý. Mu rozbiju pás. Já jdu radši pryč, i když nic neubylo. Tak, já jdu trochu k němu. Tak. On mě nic neubírá, kámo. On mě střílí furt na to stejné místo. To je prostě... Tím to asi nevyhrá. Já chci střelit do toho pásu, protože on se pak nebude moc hejbat. Což je dobrý. Dělat tuhle tu taktiku. Jo, trochu jsme mu ho to. Tak. Jo, teď.
Ajejda, teď nám trochu ubral. Tak. Dobře, tak tenhle už je mrtvej. A my jsme vyhráli a tímto tuhle bitku. Čekejte, prosím. Tak. Jsem se zadat, jako vždycky. Vyhráli jsme 1020 kreditů. 400. Teda 4000. A už můžu si to vylepšit? Kámo, oni skoro všichni to dali na mě, že jsem impostor. Kolik mám? Já mám 1000. A na tohle. A na další dělo potřebuju. Tady můžu mít dvě další děla. Okay. Tady to je za 2000, takže já si beru třeba A20 a jdu ještě jednou. O. Tohle bude tentokrát poslední bitka. Tak. Máme tady A20. Tak, jdeme do akce. To je třeba trošku má dobře. Tak. To bylo takový na rozcvičení. Yes! Kámo. Já si myslím, že tohle by mohlo být konec pro dnešní video, takže se mějte a ahoj u dalšího videa. A dnes a dáme si hranice takových 1000 lajků, myslím, že to je slušný, takže čau!